Jasně, dobrý den. Telefonní prodej. Dobrý den, tady je Petra Janů. Prosím vás, mohla byste mi rezervovat letenku do Berlína na 14. někdy kolem poledne? Máme volné pouze na 5.35. Tak to vám teda pěkně děkuji. Není zač. Naslyšenou. Z postele než ráno slezu. Už jsem oběť vynálezu. Digi aparát začne píseň hrát. Mám vstát. Rozespalá ještě celá. Slyším přístroj pana Bela. Čas je zase bič. Vypnu spotřebič a pryč. Start.